byla, ne? Já tady půjdu ještě párkrát půjdu. Ne. Se vám líbím, že jo? No, víte, že jo. Připraví se číslo 45, Pavlosův ovčák. A nebojte, já jsem to mám takové. Dobrá hlava, malé mazlové oko, správné ucho, pigment, pysky a hrudník se předhrudí. Já jsem nahoru. Proto já říkám, až začal, co to naučí, jak to dělá. Dobrá vrchní linie, dobrý. No já bych někde... Ale tohle to jste mu mohli trošku sestřihnout. Víte, co jsou to epilační nůžky? No, tak trošku mu to sestřihnout týden před výstavou, tady tě... Víte, jak je ten holub, ty holuby, ten rousňák, jak ho... Hlavně, že vy jste si udělala vlasy, že jo, no. Rapsa jste si vykešlala, no. To jsou tyhle mladý holky, to je. Klidná povaha, výborný, jedna vítěz, tři. Jestli nemáme, máme první. Takže chcete krajskýho vítěze? Můžu si ho vzít za chvíli. Jo. Tyhle mladý.